Tak krásný večer, já vás vítám u Novu v bíku a protože Nov v bíku je prvním novoluním po portálu 555 a je o hmotě, o hojnosti, tak dnem barvou novoluní je zelená. Měla bych mít i zelenou svíčku, ale tu nemám. Ale nevadí. Prostě podíváme se teď, jak se vám projeví v životě hojnost. To znamená, podíváme se na pracovní oblast, podnikatelskou oblast, a prostě na hojnost ve všech jejich podobách. A co proto můžete vy udělat? Tak vybírejte dvou balíčků a podíváme se na to. Tak a už vítám všechny, kdo jste si vybrali tento krásný zelený malachit. A první balíček Steampunk Tarotu. A koukneme se, co můžete očekávat v pracovní oblasti. Jak podpořit tu hojnost? Tak. Že spodku mám císaře. Tedy jde o to, aby vy jste se postavili do této energie. To znamená být naprosto si jistý tím, co chci, tím, kam jdu. Pevně se usadit na ten svůj trůn a manifestovat si tu svou hojnost. Pak tu mám otočenou čtyřku pentaklů, otočené páže holí a otočenou královnu mečů. Tyto tři karty mi říkají, že je třeba, tady ta karta nám hovoří o tom, že se něčeho držíme, jo? O tom, že prostě moc šetříme, jo? Že šetříme i sami na sobě. Jo? Takový to, že si nedopřáváme to, co by se nám líbilo, nebo to, co by se nám co by nás potěšilo. Jo? A tím, že tady tu kartu mám otočenou, tak je třeba se opravdu opečovávat, jo, to znamená, pokud cítíte, že potřebujete masáž, dojděte si na masáž, jo, pokud cítíte prostě, že chcete si něco koupit a říkáte si, teď přece to nebudu kupovat a já to zase tak nepotřebuju, i když na to mám, jako k čemu by mi to bylo, ne, prostě to udělejte. Tak, další, co tu mám, páže holí, královna mečů otočená. Tyhle ty energie s tím souvisí, jo? Tady to je, že vy pak prostě vystupujete i navenek. Jako prostě nedostupný člověk, jo? Jako ledová královna, jo? Je třeba tohle též opustit, jo? Být prostě otevřenější vůči těm příležitostem, kterým k vám přichází, jo? Tak a to je přesně ono, jo. Tohle to je prostě nabídka, která by tam mohla být, jo. I hodně jako taková inspirativní s těma holema, jo. Protože hole jsou vášeň, jo. To znamená i kreativita. Jo, prostě taková ta radost toho tvoření. Jo, a vy to tady máte blokovaně. Tak, já se podívám dál, kam to povede, pokud vy se tady těch energií, co jsem říkala, vzdáte,
když si dopřejete to, co si zasloužíte, to, co si dovolíte. Jo, pokud si to prostě dovolíte. Tak. A pořád je to má dole hlavou, jo? Pořád mám tady dole hlavou všechny karty, jo? To znamená, vy si to pořád blokujete. Mám tady krále mečů, jo? Což je energie, kdy jdete hodně do těch myšlenek, hodně do rozumu, jo? Jde o to prostě, ono je tato energie dobrá, jo, na to logické uvažování je opravdu úžasná, jo, ale jde o to spojit i s tím srdcem, s tou myslí, jo, abyste opravdu jednali, jak jsem tam měla dnes na ten všeobecný vhled, abychom prostě jednali v souladu mysli a duše a dělali prostě jenom věci, které nám dávají smysl. Tak, pak tu mám Rytíře mečů otočenýho, Eso pentaklů a Král poháru, jo, to je přesně ono. Esa jsou vždycky příležitosti, jo, a jsou to úžasné karty, ale musí být využity, jo. Je tam třeba nějaká ta práce na tom, prostě využít to, chytit tu příležitost zapačeši, jo. Pokud vy to neuděláte, tak prostě vám to uteče, jo. Opravdu dejte si na to v příštích dnech pozor, jo. Jo, tak, jo, s tím souvisí i tyhle ty další dvě karty, jo. Prostě přistupovat k tomu i s tím otevřeným srdcem, jo. A odseknout to, co nám neslouží. Tak, já se ještě podívám tady ještě jednou. Jestli si to odblokujete, tak. Dejme tomu do úplňku. Jo, protože novoluní jsou vždy nové začátky, jo. Tady to mi úplně vylítla. No a ano, jo, pokud vy si tohleto odblokujete, pokud se začnete víc hýčkat, jo, pokud opravdu začnete dělat věci, které vám dávají smysl, tak krásně z té energie prostě toho nového začátku, toho novoluní krásně ji využijete, jo, a postavíte se do téhle energie královny královny pentaklu, jo, to je opravdu žena, která si je vědoma své hodnoty, jo, je v té hojnosti. A to jak v hojnosti finanční, tak v hojnosti vztahové, jo. Ona si je prostě opravdu naprosto jistá svým božstvím. Tak a další karty, co tu mám? Hvězda, osmička pentaklů a dvojka holí. Jo, tady krásně vám to pak vyšlo, že opravdu vy, pokud z těchto energií vystoupíte, tak je tu opravdu naděje na to, aby se to všechno hejblo v té pracovní oblasti, v té podnikatelské oblasti, jo, že opravdu si vytvoříte něco, o čem jste dosud jenom snili, jo, jako prostě o té hvězdě na obloze, co vám připadalo nedosažitelné, jo, a budete na tom opravdu pilně pracovat, jo, na každém jednotlivém detailu, jo, a tady pak máte dvojku holí, jo, že prostě pak najednou, jo, to je takový to, že neděje se nic, a najednou se začne strašně hodně toho dít, jo, a pak prostě najednou nevíte co, cítíte se třeba zahlcení a pak se dostáváte do té dvojky holí, že pak prostě musíte volit, jo, musíte pak volit mezi jednotlivými možnostmi, kam se dát prostě, jo. Tak, ale protože vy tady máte tuhletu energii, tak vy to
vyřešíte. Tak, kouknu se na další karty. Tak, a mám tu kartu jsem zde a nyní a těším se z každého okamžiku. Svůj život mohu měnit každý den. Také dnes by k tomu byl vhodný den. Tak, ještě jednu. Tak, a jsem otevřený vůči životu a radosti. Jo, opravdu, otevřete se tomu, otevřete se té radosti, otevřete se těm nekonečným možnostem, kterými tam prostě máme. Jo, jenom je prostě kolikrát nevidíme. Tak, ještě tady ty kartičky. Tak, protože vše funguje ve váš prospěch, vše funguje v můj největší prospěch, věřte, že i v těch nejtěžších chvílích pro vás vesmír chce to nejlepší. Tak. A zbavte se potřeby všechno řídit, jo? Nechte to plynout. Jo, zbavte se snahy prostě takový tý neustálý kontroly, jo? Že prostě nevím, jak to dopadne. No tak to nevím, no. Vždycky to nějak dopadne. Jo, prostě nechte to plynout. Tak. A rozhodně to dokážete. Věřte sami sobě, jo? Důvěra. Ten, kým si myslíte, že jste, tento problém nezvládne, ale ten, kým skutečně jste, to dokáže, jo? A ne, když si budete říkat, že něco nedokážete, nebo že to dokážete, tak v obou případech budete mít pravdu. No, takže co je lepší? Jo, rozhodně, dokážu to, důvěra. Tak. Ještě tady ty kartičky malé mi k tomu něco chtějí říci. Takže se podíváme. Tak a rozhodně spojení se světem, natahuji svou ruku a otvírám své srdce ve snaze spojit se s lidstvem a sjednotit ho. Tak, ještě tuto. A máte tu, zeptejte se svých andělů. Čekejte. Jo, to je to, co jsem říkala, nesnažte se prostě to mít všechno pod kontrolou. Jo, ať se týká hojnosti v jakékoliv oblasti života. A odpověď je ano, dokážete cokoliv budete chtít, jelikož situace se rozhodně zlepší. Tak jo, to byl takový rychlý vhled na hojnost, když máme ten v bíku. Takový můj nápad aktuální. V podstatě si mě kartičky sami zavolali. A zas budu ráda, když mi dáte vědět, jak to s vámi rezonovalo. Samozřejmě zvu vás stále do mého klubu. A jsem zde pro vás pro osobní výklady a také pilně pracuji na kurzu Tarotu, do kterého se už teď můžete přihlašovat. Pod videem naleznete informace. Tak. Tak a já už vítám všechny, kdo jste si vybrali tento tyrkysový kroužek a zlatý tarot. A podíváme se, jak je to s vaší hojností ve vašem životě.
ať už peněžní, to znamená pracovní oblast, tak všechny ostatní, protože hojnost nejsou jenom peníze a vše je energie. Mi to tady skáče. A co můžete pro to udělat, abyste si tu hojnost do života přitáhli? Tak. Vy tu máte trojku holí. Tak co je třeba udělat? Rozhodně se rozhodnout. A vy už jste se tady s tou trojkou holí rozhodli. Vy už tady čekáte na nějakou tu loď, která k vám pluje. Tak. Dál, co tu mám? Trojku pohárů, páže pentaklů a devítka holí. Tak, vy to tu máte, řekla bych, takový jednodušší než první skupinka, protože vy si to tady nějakým způsobem ani neblokujete. Jo, vy tady opravdu jste v té společnosti, jste v nějaké té spolupráci, ať už pracovní nebo společenské, prostě v těch společenských kontaktech, i kdyby to mělo být jenom po síti. A jdou vám tady ty nabídky s těmi pentakly, jo, ty nabídky té hojnosti, jo. Ale pozor na to tady, jo, tady, tady, když se podíváte, on tady má toho páva, jo, a kouká tam prostě hodně očí, jo, takže tady mi to jde i hodně, abyste si dali spíš pozor na takovou tu lidskou závist, jo, takový to, že se vám, že se vám začne dařit a ty ostatní vám prostě začnou třeba závidět a nějakým způsobem potom vám tam začnou házet ty klacky pod nohy, jo? A vy pak budete prostě mít potřebu se bránit, jo? Tak. Koukneme se dále. Tak, a zase tu mám císaře. Císaře jsem měla i první skupinka a to je přesně ono, jo. Postavit se do té energie toho císaře, té císařovny, jo. Že prostě já vím, kam jdu, vím, co chci, já si tvořím ten svůj život a já si sám prostě do svého života tu hojnost vpouštím, jo. Tam jde o to, aby jsme si to dovolili vlastně, tu hojnost přijímat, jo. Tak, a neblokovali si to, jo, tady máte otočenýho mága, jo, vy umíte tvořit, ale někdy si prostě nevěříte, jo, a tím, že si nevěříte, prostě pochybnosti, jakékoliv pochybnosti, to přání blokujou, jo, ať už se to, jo, prostě, pak vám to nemůže přijít, jo, když budete pochybovat o sobě, nebo o nějakém svém projektu, o té práci, nebo o té lásce. Jo, pak to prostě nemůže přijít, jo. A přitom vy to tady máte, jo. Tady máte rytíře holí, jo. To je vyloženě inspirace, vášnivá energie, jo. Na něco, na tvorbu něčeho novýho, jo. Jo, a tady zase, jo, trošku blokovaná ta energie toho pážete, jo. Ale to je zase takový, tady je, bych řekla, že je to i dobře, jako, že si to blokujete, protože to je spíš taková, jako, jak bych to řekla, flirtující spíš energie, jako jo, že je to spíš takový, že by vás to zbytečně vyhodilo z rovnováhy, jo, takže tady je zase dobře, že si to nějakým způsobem blokujete. Tak, co mi to tady padá? Ještě jednu. No ale nádhera. Tak, vy se totiž přesouváte už k těm lepším břehům, jo? Tady s tou šestkou mečů určitě. Devítka mečů otočená, takže už vám tam i končí takový ty myšlenky, že nemůžu, nedokážu, nejde to a tak dále. Zapomeňte na to, všechno jde, když se chce. Jo, a
Pak tady máte nádherný pentakly, jo. Sedmička pentaklů, jo, což po vás vyžaduje trošku té trpělivosti, jo, že teď prostě máme to novoluní, zasíváme ty semínka. Jo, něčeho novýho, něco nového tvoříme, nové projekty, nové pracovní spolupráce, jo, vy tady máte to spolupráci, jo, a i nové vztahy, ale je třeba prostě vytrvat, než to ovoce vám tam vyroste, jo, ale končíme tady desítkou pentaklů, jo, což je naprostá úžasná spokojenost, jo, vidíte, vy tam máte prostě truhlu zlata, ta hojnost tam je prostě, jo, tak. To, čemu věřím, se uskuteční a to, čemu nevěřím, se v mém životě uskutečnit nemůže. Jo, to je přesně ono, to, co jsem říkala tady. Jo, že vy můžete tvořit, umíte tvořit, jo, ale jde o to, abyste prostě tomu věřili. Jo, to, čemu věříte, se uskuteční. Pokud tomu nevěříte, tak prostě to nemá ve vašem životě co dělat. Jo, my si tvoříme tu realitu. Tak. A nepochybovat, pochybnosti nás i naše přání okrádají o veškerou energii. Tak ještě jednu. A zůstaly mi v ruce dvě, takže vemu obě. Tak, dokud se tvé přání nesplní, s nikým o něm nemluv. Jo, to je přesně to takový, aby vám tam prostě ty ostatní lidi neházeli ty klačky pod nohy, jo? A takový to, že pak o tom začnete i vy sami pochybovat. Tak, protože štěstí je otázkou rozhodnutí a náhledu na život. Tak. Hop, máme dvě. Rozhodně žijeme v přátelském vesmíru. Přátelte se se svým životem. Jo, každou hodinu si připomínejte, každou minutu, že jsme v přátelském vesmíru. A ve štědrém vesmíru všímejte si toho, jak se váš život naplňuje hojností a stále vás příjemně překvapuje. Nechte se překvapovat, jo? Hop. Tak a ještě tu máte, zasloužím si lásku. Čím méně miluji sám sebe, tím těžší je pro ostatní milovat mě. Čím více miluji sám sebe, tím snazší je pro ostatní milovat mě. A pro mne si uvědomovat, jak milovaný jsem. Jo, opravdu žijeme v přátelském štědrém vesmíru. Jsme milovaní, jen si to někdy nepřipouštíme, neuvědomujeme. My jsme božské bytosti. Tak a máme vše, co potřebujeme k přežití a k růstu na fyzické úrovni, jo, takže zaměřit na kořenovou čakru, na hojnost, jo, to je taková vlastně ta první naše čakra. Tak a ještě tady ty kartičky k tomu chtějí. Tak, do několika týdnů, když máte víru, jo, to je přesně ono, to, co jsem říkala. Důvěra, věřte si. Věřte si, že umíte tvořit. Tak, a správné načasování a ochotní lidé, jo, určitě ta spolupráce s těmi lidmi.
To tam máte. No, tak jo, to byla takový rychlý vhled na hojnost, jelikož máme novoluní v bíku. A u novoluní v bíku je hojnost hlavním tématem ve veškerých sférách našeho života. Tak budu ráda, když mi zase dáte vědět, jak to s vámi rezonovalo. Připomínám, že stále vás zvu do mého klubu a do samozřejmě kurzu tarotu, který začne 10. června, ale můžete už samozřejmě objednávat dnes. A jsem zde stále i pro osobní výklady. Tak, uvidíme se zase u nějakého příštího videa. Nashledanou.